Obývací kuchyně asi tak. Mhm. Topení teda lokální samozřejmě, klasika, barák. No. To je na plyn nebo jo? Ne, to je jako v každé místnosti zvlášť. Je? Aha. Co? Ne, nebo... Topení, no. Jo. Tady ta chodba, ta by se dala využít i jiným způsobem, teda než tímhletím, co je chodba. Tady je teda ta druhá místnost, kde je zavedená teda voda, nebo je, nebo není, já nevím teď, ale to bych vám lhal. Ale vím, že městská je zavedená tamhle. To vím 100%. Tady tak. Ta kanalizace, to jsme říkali, ta je vyvedená tamhle, jo? Takže tam to připojení na městskou nebo obecní kanalizaci je možný. Tady je garáž, nevím, jestli se do ní dostane. No, možná. Trošku snáze. Jo, takže. Tam už, no. Já tady koukám, no, právě, že je tady celkem i dozadu. Co? Takhle ta zahrada. No to je dost daleko, no. No tady vlastně do té garáže se dělají tady do tudy, no. No tohle to je takovej, já nevím, zahradní domek, nebo prostě to je spíš na zbourání, asi takhle bych řekl. No, jako taková kůlna. No taková kůlna, no, prostě říkám na nářadí, nebo nevím, to je tam.